to blíží, ale přeci jen se vás zeptám, která z koček se zatoulala z největší dálky, co myslíte? Dámo, odkud jste přišla třeba vy? Zabiju jednoho malý hnutý předmětí. Že my kočky rádi jsou soutěží. Že to blí soutěž, že nás to dobrý. Kotní příběh v několika větách, srozumitelně, jednoduše, aby všichni pochopili, co je to podstatné na jejím životě. V mém prvním životě jsem byla kočkou. V mém druhém životě jsem byl také kočkou. Překvapivě jsem byl třetím. No, jsem byl kočka pro všechny. Kočka pro všechny. Tak nám něco předváď, Magnusy. Jsi byl to z kočky pro všechny, nebo jsi byl to normální? Mark. On je Marks? Jo, Marksy, promiň. Já si ty kamerátu. Ale jestli chceš, tak můžu být třeba minutou. Ne, ani Karl Marx, ani Lenin, hele. Předvětná věc ze svého života. Tak jako pořádně, nějakou hudbu k tomu. Co je ze svého života? Máte někdo polštář? Tady je málo. Nech je po nás. Jo, dvakrát tohle, pro kočky. Ale možná si pro všechny, já to úplně chápu. Jako, dobře. Tak něco ze svého života. DJ jako Majsty k tomu něco pustí. Dvě třetiny života dělám asi tak toto. To my všichni, to my všichni. A zbytek třetiny života si něco píšu pod šuplík, pak to dostane... Neříkej to prosím, Touka. Dobře, takhle píšu, takhle pod šuplík, pak to vezme nějaký blázen, udělá z toho svoji myšlenku a zatročí všechny kočky. To jsem vůbec nechtěl. Ještě ne, to se teprve rozehříváme. Vymňoukni něco. Se, pozor a jedem! Zaber, zaber, zatní drápky! To opravdu Užá drápky! A kouše! Řekl jsem, že budu hrát kouše! On mě kryje! Tento zakon. Detailní, já nevím. To je taneční kočka. Já teď si přihlaš na kočku roku a rozjít tam pořádný tanece. Takové malé, co jsi, ten dělá to videa.